Vítejte na kanále Věda česky. Dnes se podíváme na 7 faktů o Portugalsku. Portugalsko je jedna z nejstarších zemí světa. Má už více než 880 let stejné hranice. Portugalsko zahrnuje také Azorské ostrovy, které jsou známé svou krásnou přírodou a sopečným prostředím. Od Portugalska jsou vzdáleny asi 1500 km na západ. Z Portugalska byli známí mořeplavci jako Vasco da Gama nebo Fernão Magalhães, kteří významně pomohli s objevováním světa. Portugalsko má podobnou rozlohu a počet obyvatel jako Česko. Žije zde asi 10,5 milionu obyvatel a rozlohu má asi 92 000 km². V portugalském městě Évora se nachází kaple z kostí. Je to poněkud děsivá část kostela svatého Františka. Jsou zde k výzdobě použity kostky více než 5000 lidí. Obyvatelé města ji vytvořili s cílem zdůraznit myšlenku o krátkosti lidského života. V Portugalsku se nachází několik památek UNESCO, například historické centrum města Porto, klášter Batalha, klášter řádu Kristova v Tomaru nebo Univerzita Coimbra. V Portugalsku se nachází most Vasco da Gama, který s délkou 12 365 metrů je druhý nejdelší most v Evropě.